Musíme být trpěliví. Výborné tempo. Výborné tempo. Ej! Vysílení již je značné, ale Jonáš bojuje. Do poslední chvíle v nových Wellingtonových botách. Tady, tudy je stezka, tudy je stezka. Wow! Pojďme na to. Výborně. Výborně. Vrchol se blíží. Vrchol se blíží a Jonáš postupuje. Pozor na karambol. Ano. Je to boj, bojuj. Ne, nestrč ho, hlavně ho nestrč, prosím. Výborně. Přesně takhle si tady bojovala Luizika před lety. Dvěma, třema, nevím teď. Výborně. Pojďme na to. Toto není závod, toto je závod Jonoslava Jonka samého ze sebou. Pojď na cestu, tam se ti půjde špatně, pojď na cestu. Již jen pár metrů. Tady je cesta, pojď, nebreč. Vím, je to těžké. Pojď, Jonko, pojď. Výborně. Výborně, Jonášik. Pojď, máme tu vrchol. Jonko, pojď. To zvládneš už. Trošku si se zašpinil, to nevadí. Ano. Ano, má někdo model letadílka, viď? Ano, výborně, Jonášík. Ano, to ovládá rádiem. Vysílačkou. Pojď, Jonáš. Pobež. Výborně, Jonáš je několik metrů od cíle. Jonoslav Jonko. Pojďme na to. East Lomond dobit. Jonoslavem Jonkem. Výborně. Hej, poslední pád. Jonoslava Jonka, Luisa Plusa dnes ve stínu, Jonoslava Jonka. Ano, dám tě nahoru, až dokončíme video, ano? Teď je hvězda Jonoslav Jonka, třeba. Výborně, Jonoslav, výborně! Prepáč, teď je hvězda chviličku, Jonoslav, ano? Tak, Jonoslav Jonko si zaslouží až na úplný vrchol. Počkej, nedrž se mě, nebo spadneš, Bobík. Tak no. Bojí se, můžeš natáčet, prosím, chvíli? Výborně, natáčej, nepust to na zem. Jonoslav Jonko,